Kdyby ty si neměl svůj komerční část jobu, jak by ses vydělal jako vlastně dneska muzikant, který prostě vydává hudbu? CDčko jako je mrtvý, já nemám ani, já už nemám auto, který má CDčko, já doma nemám CD přehrávač, ani můj počítač nemá CD mechaniku, že já vlastně ani nevím, co bych tím CDčkem dělal. Prostě jo. Třeba bych zpíval česky, že jo, abys tady těžil v Čechách a tím pádem se zavřeš vrata všude ve světě, že jo, a začneš to tady těžit. Jak jsi mluvil o té, trošku o tom, že se jako změní to, kde, nebo mění to, kde lidi ty filmy konzumujou. U té muziky už se to vlastně stalo dřív, že jo? Jako ten přechod na ty streamovací platformy versus to kupovat si, jako možná jestli CDčka byly dřív, jako to, co je dneska kino ve filmu, ale... Zajímavá padá, no. Jo, jakože vlastně tam, jako mám pocit, že jako konzumace muziky už je vlastně... Já nevím, a ty to asi vidíš, je to jako 90% vlastně jako Spotify, YouTube a další streamovací platformy. Je to 100%. 100% už. Protože já už CDčka nevydávám, no, takže já už třeba udělám vinyl, prostě pro zajímavost, že ho máš a je to cool, prostě, že je to taková sběratelská věc a ten vinyl ještě jakože... A kolik jich musíš udělat nejmíň? To já se nikdo nevyrobí 5 vinylů, ne? No, jsou nějaký, nevím, třeba 500 nejmíň, nevím. To nejde tak hrozný. To jsem trošku zaskočil, ale ty si můžeš koupit cutter i domů, udělat si jako single, jo. Okay. Takže to je, nevím, jestli to je jako tak úplně kvalitně udělaný, ale to, jo. Je to prostě takové jako věci, ale CDčko jako je mrtvý, já nemám ani, já už nemám auto, který má CDčko, já doma nemám CD přehrávač, ani můj počítač nemá CD mechaniku, že já vlastně ani nevím, co bych tím CDčkem dělal. Jak se to změnilo třeba pro tebe jako hudebníka, že vlastně najednou je to úplně jiný styl jako propagace, konzumace, víš, protože tak možná narážím jako na Spoken, který se vydal, vlastně album moderní instrumentální muziky, moderní klasický, jak to správně nazvat? Asi moderní klasický hudby. A je to vlastně hlavně o tom Spotify dneska pro tebe, jako dostat ty lidi k tomu, aby se to teda poslechli na Spotify? To je... strašně těžký, jo, protože kolektivní smlouva, která je mezi Spotify a vlastně vydavatelstvím, který zastupuje autora, je tak špatná, že já nevím teď ty čísla, jak přesně jsou, ale když máš třeba 2 miliony poslechů měsíčně, což je jako to je to nejvíc, co můžeš mít, to jsou ty repeři a libucké to, tak máš to asi, já nevím, 10 tisíc korun měsíčně. Fakt, jo. To je prostě úplně jako zero, takže to vůbec, když jsi udělal tohle, co s CDčkama, tak jsi měl strašně moc peněz, že tam ta smlouva byla prostě OK. A to se doufám, tady brzo změní tohle z toho, že ta kolektivní smlouva se nějak celá překope, protože už nechci, aby tady Mark Zuckerberg měl ze všech muzikantů všechny peníze, jo. Ten už má dost. No, jasně. Ale je to o tom, že když máš ty vlastně platformy, jako je Apple Music nebo Spotify, tak je vlastně strašně jednoduchý propagovat to všude ve světě. A vlastně tím, jaká ta deska vyšla v LA, takže jakoby, jak je to světová deska, tak prostě jede a já mám takový ty aplikace jako Spotify for Artist a Apple Music for Artist, tak já můžu monitorovat, kde se hudba hraje. Takže to je zajímavé, že já vidím ty zdrojové kódy. Takže já vidím, že vždycky na prvním městě je vždycky United States a pak je vždycky zajímavé, že třeba většinou se střídá, že druhý Japonsko, Severní Korea a Jižní Korea, promiň. Co jsi říkal? Tam nemají CDčka ještě. Jižní Korea a pak China Mainland. Aha. A zajímavé, jako, že k té vážní hudbě vidíš ty krajiny a ještě Emiráty tam jsou. A pak teprve jsou něco a pak Čechy, jo. A tam vlastně vidíš, jak oni to jako by milou tu hudbu a můžeš to jako pozorovat, jak se hudba šíří a je to jako hezký, no, protože je tady blbý, že z toho nejsou peníze, ale zase hezký pozorovat, že vlastně vidíš, že ta hudba žije nějakým způsobem. No a jako kdyby ty si neměl svůj jako komerční část jobu, jak by ses vydělal jako vlastně dneska muzikant, který prostě vydává hudbu? Nevydělal. Nejde protože to. Víš proč? Protože nedělám, no musel bych dělat jakoby, populární jako mainstreamový žánr, abych si viděl. Začal bych dělat tady nějaký bopy, který by sázel 5 písniček denně a nějak by se s tím uživil. No ale uživíš se pak jako na koncertech nebo na tom, že prodáváš trika? Já? No ne, jako víš, jako, že ve chvíli teda, kdy děláš tu populární hudbu, protože jako říkal jsi, že vlastně do Spotify stejně ti jako to no, jasně. Není paráda. Žiješ prostě z akcí, že prostě jo. Třeba bych zpíval česky, že jo, abys tady těžil v Čechách a tím pádem se zavřeš vrata všude ve světě, že jo, a začneš to tady těžit a pojedeš, co to půjde, nalezíš nějaký limit a pak to budeš začneš dělat kraviny, protože chceš víc peněz. Takže to bych
no, to nechci jako skončit, no. Takže já dělám jakoby minoritní žánr, takže, já můžu, takže jsem strašně jakoby třeba šťastný a rád za to, že si můžu dovolit dělat takovou desku, proto ani nemyslím, čeká někoho takovou desku vydal, asi někdo nevydal, protože jako nahrát je takovou desku je hrozně drahý, že jo, s živým muzikantem a všechno. To není jako, když uděláš track v Abletonu pro nějakého repera, že jo, to možná tu víc za chvilku a všechno na to děkáš myší a dáš, jo. Když to je vloženě o těch lidech a teď já ještě řeším jako ty lidi, kteří hrajou ty instrumenty, jaký mají ty nástroje, třeba se mi líbí jakoby ten člověk, jak hraje, ale má nástroj, který mi se nelíbí jeho barva, takže ho prostě nemůžu mít, víš, nebo nechci ho mít. Takže to je takový, jako pak takový složitý, že čím víc toho víš, tím víc jsi vybíravý, že jo, takže to je pak těžký, jako víš. A já jsem vlastně rád, že jsem to mohl dovolit, že vlastně můžu mít desku takhle jako náročnou a vydatý prostě, tak to jsem jako za to hrozně moc rád, no.